viņa vieta. Mečās sīcīna bumbu uzbrukumā. V podstate řekl, udial to, co sem od nej čekával. Výborná. Chapman trefuje. Problém při rozehrávce. Navíc Cameron Chapman má možnost přidat další tři body. Jedna na jedna s Slavíkem. Zazuje na Chapmana za tři body. A Chapman z protiútoku tentokrát za tři body. A ten zatím nic moc nedovolil v tomto zápase. To teď přešel trojku. Myslím, že tohle to by v U19-kách zvednul. Chapman za dvoury. Teraz akurát Chatman má převagu vzrostu nad Wellsem. Které se útočně nedokázal až tak prosazovat. Ale Chapman bude muset zakončovat. A nakonec je z toho koš faulem. Teď se Pulse dobře hýbá, ale zase z podkoše vyhazuje. David Pekárek teď byl tam, kde měl být. Bylo jen stvrzení té převahy, kterou Opava. Poprvé od toho koše Šimona Puršova na 2-0 do vedení. Ten ještě Luďka Jurečku floutrem za dva body zakončovat neviděl. Podívej, jak dokáže překvapit. Chapman. Cameron Chapman snižuje. Brněnská hala teď sleduje společně s námi brněnský. To není vůbec dobrý začátek domácích, poté co v těch posledních dvou utkání proti USK. A to jsou pro ně, jsou tyto utkání velice cenou zkušeností na dvakrát. Cameron Chapman. Se Okaurey nicméně chybělo lepší zakončení, no a zatím je ten basketbal hodně divoký. Nezískal odražený míč a tak Chapman je u balónu, proti němu z bránek, Chapman půjde. Tohle ustál pointer, bylo to moc důležité. Chapman nakonec. To se nepovedlo a je to Chapman, který si obtančil. Nedokázal proměnit a Chapman jde úplně sám na koš. Out. Další ztráta, kterou donutil Richard Balint a Chapman smečuje. V podstatě třemi hráči u hranice 200 hráče a podle slov Jana Šotnára se o to pokusí. Přijede od 50, Balint, Chapman. Balint na Chapmana, ten zatím ukázal v přípravě, že umí jak střílet, tak i rozdávat. To by s těmi stanovy počítali, dokáží se buď vyměnit, nebo tu sponu oběhnout. Teď ale skvěle Cameron Chapman. Šobry těž vynčat bombu. Využít. Ten střelecký limit bez zbytku. Chapman! Ty kalendářního roku 2022, konkrétně od 30. prosince, byl v soutěži Slam Dunk. Hádí si volného prostoru, zběhy pod koš, skvěl. To je také Nianes. Hej, pod košem, zabol! 84-69, 15 bodový náskok Brne, zpět a navíc. Stoupal pro doskok a nepotřeboval se ani položit na zem. Na druhé straně skvěle Chapman, zisk míče a Brno jde do...